Vítám vás tady u Smitu a tentokrát bych vám chtěl ukázat Ratatoskrat. Je to teda na public test serveru, je to tady ta veverka a podle mě je to nejmenší bůh, který ho tady zatím kdy vydali a pravděpodobně asi i bude. A je strašně zábavný, tak já se lognu a ukážu vám celkově ten patch. Tak jo, jsme tu a bohužel mám pro vás špatnou zprávu, nejde dát play, tudíž vám nemůžu ukázat přímo ve hře. Doufám, že se to včas spraví, pokud jo, tak to dám za video. Pokud se to spraví, jakoby nakonec, po tom, co vám tady ukážu v tom menu. A pokud se to spraví za nějakou delší dobu, tak vám to ukážu, tak to dám do samostatného videa, když tak. A tady už máme Ratatoskrat. No jako je roztomilej, ale bude to zabiják. Potom je tady Zonku i s rotačákem. Ještě minigun. A má rádiem řízenou helikoptéru. Takže paráda. Tohle už je starší, takže tady je Krokodil, nebo Krikidil, nebo jak se to čte. Ještě skin na sobka. Je z čestky, takže ho nemám. A uvidíme, co se s tím dá dělat. Docela se mi líbí. Zajímavý voice pack a celkově se mi docela jako povacím. Ten Zonkuj. Jizong. Jako taky dobrý, ale nelíbí se mi, jak mám minigun, protože je mage a v té hře to pak už nevypadá moc jako minigun, střílí spíš takový střely a vypadá to jak rakety, ale ten vrtulník se mi líbí. To vám pak ukážu, pokud se to teda podaří nějak. Jinak jako určitě 100% je pěkný. No. Další je tu Ratatoskrat, tak v základu vypadá prostě nějak takhle. Akorát, že ten proužek, co má na zádech, tak se mění podle barvy toho žaludu, který on používá. To je jeho vlastní item, který si může upgradeovat a podle barvy, kterou má, tak si umění ten pruh na zádech. A jeho rekolor je prostě v bílé verzi. Co je taky pěkný. No. A pak jsou tu takový letní skiny, to je Herkules. Ten má činku a háže míč místo ultiny, jsem viděl. Jo. A druhý, to je Afrodita. Akorát jsem fakt nepochopil, proč má v ruce lopatu. Mohli by mi se třeba slunečník nebo něco jiného, ale jinak dobrý. No, ten voice pack jako půl na půl. A ještě tu je Isis, která má novou základní kartu. Tak jo, to je zatím všechno a buď to se uvidíme u dalšího videa, kde vám předvedu ve hře, jak vypadají, a nebo ještě teď hned, to bude zatím videem, pokud se to podaří nějak zprovoznit. Takže zatím zdar.